Новая система имеет приоритет над старой. Nový systém má přednost před tím starým. Этот разговор с вами – это как благословение для вас. To je rozhovor s vámi, přednáška pro vás a je to jako požehnání. Je to pro vás požehnáním. Композитор Густав Малер, он сказал очень важную фразу. Skladatel Gustav Mahler řekl velmi důležitou frázi. Традиция – это зажигание огня. Tradice to je zapalování ohně. А не поклонение пеплу. A ne klanění se teplu. Пеплу. Попелу. Popelu. A ne klanění se popelu. Aha. Мы очень часто кланяемся попелу, пеплу, то есть тому, той форме, из которой уже ушел смысл. My se velmi často klaníme popelu, což je nějaká forma, z které už zmizel, odešel smysl. Мы все вышли из какой-то семьи, из какого-то рода и из каких-то традиций. My všichni pocházíme z nějaké rodiny, z nějakého rodu a vzešli jsme z určitých tradic. И от них получаем силу и энергию. A to, odkud pocházíme, tak odtamtud získáváme sílu. Но бывает то, что мы получаем. No, bývá to tak, že my ji získáváme, dostáváme. Эта форма уже потеряла смысл. Ale ta forma, v které to dostáváme, už nemá smysl. Поэтому нужно взять из того, что нам дает традиция, из того, что нам дает семья, взять идею, которая на стороне жизни, и дать ей новую форму. A proto je důležité z těch tradic, z kterých jsme vzešli, vzít si tu ideu a dát jí novou formu. Традиции могут быть семейными, могут быть религиозными, могут быть социальными. Tradice mohou být rodinné, mohou být náboženské, mohou být sociální. И они, как большое коллективное поле, как энергетический эгрегор, они дают силу. A oni jako velké společné energetické pole, jako egregor, mají a dávají obrovskou sílu. Но когда традиции становятся худыми, слабыми, они тогда требуют от своих последователей все больше жертв и все меньше дают. A ve chvíli, kdy se ty tradice stávají slabými, chudými, tak oni vyžadují od těch svých pokračovatelů mnohem více obětí a dávají méně síly. Так вот, вам не обязательно следовать традиции, которая идет до пропасти. Takže vy nepotřebujete sledovat tradici, která vede do propasti. Потому что за каждой традицией изначально, за каждой семьей стоит большой источник жизни. И нужно напрямую просто подключиться к нему. Protože za každou rodinou, rodem, za každým systémem stojí nějaký velký, vyšší zdroj síly. A je potřeba se umět k tomu zdroji vyšší síly připojit napřímo. Нужно взять смысл в традиции. Je potřeba v té tradici najít smysl. Признать себя достаточно достойным. Uznat sám sebe dostatečně důstojným. И придать этому старому смыслу, может быть вечному смыслу, новую какую-то форму. A tomu smyslu, který jsem si vzal z té tradice, může to být věčný smysl, dát novou formu.
И также вы будете делать с этими играми, которые вы будете вести. A stejně tak to bude i s těmi hrami, které budete vést. Если вы возьмете только ту форму, которую даю я вам, и будете ее только так просто копируя, повторять, вы можете не попасть, не трафить до той жизни, которая сейчас проходит. A proto když budete jenom opakovat ty hry, které vám dávám, tak se nemusíte trefit přesně do té životní situace, do toho času, okamžiku, kde ty hry budou probíhat. Поэтому этот разговор – это благословение. То, что я вам даю, берите из этого смысл и можете поменять форму того, что я вам дал. Не обязательно 100% следовать тому, что я даю, но нужно понять главные идеи. A proto je to dialog. Proto je to potřeba brát tak, že já vám dávám nějakou myšlenku, ale není nutné ji jenom tupě opakovat. Je potřeba pochopit tu podstatu, co tam je, a přizpůsobit si to podle sebe. Я много раз в своей жизни отпустил какие-то традиции или ожидания традиций от меня. A velmi často jsem ve svém životě opustil nějaké tradice nebo očekávání, která na mě byly kladeny. Например, я жил в Екатеринбурге и поехал учиться в Санкт-Петербург. А все говорили, что не езжай, ты вернешься. Například já jsem se narodil a vyrůstal v Jekaterinburgu a pak jsem se rozhodl, že půjdu se učit, studovat do Petrohradu. A všichni kolem mi říkali, nikam nejezdí, uvidíš, vrátíš se s brekem zpátky. Сказали, где родился, там и пригодился. A říkali, tam, kde ses narodil, tam je tvoje místo. Но я сказал, я хочу узнать еще что-то другое. A já jsem jim říkal, OK, ale já chci poznat ještě nějaký další věci. А они сказали, вернешься, потом еще будешь проситься назад. A vrátíš se a ještě přijdeš s prosíkem. И когда я не вернулся, они были очень удивлены. No a když jsem se nevrátil, tak z toho byli opravdu překvapení. Я родился, отец у меня татарин, у него мусульманская родина, мама, у нее православно-христианская родина. И с одной стороны я русский, а с другой стороны я татарин. Já jsem se narodil do rodiny, kde můj otec je Tatar. Ten tam měl nějaké předky, kteří patřili k muslimskému vyznání, a moje maminka byla Ruska a patřila k pravoslavnému vyznání. И когда я был в татарской деревне, в татарском селе, они говорили, ты не наш, ты русский. A když jsem byl v té tatarské vesnici, tak na mě koukali, říkali, ty nejsi náš, ty jsi Rus. А когда я был в русской, они говорили, ты не наш, ты татарин. A když jsem byl v ruské, tak říkali, ty nejsi náš, ty jsi Tatar. И уже в самом детстве и в пуберте я уже встретился с тем, что мне нужно соединить вещи в себе. A já už v období dospívání a puberty jsem pochopil, že potřebuju různé věci spojovat do jednoho celku. И если я не могу соединить их на этом уровне, православия, мусульманства, то я могу соединить их на каком-то высоком уровне, на уровне мы все люди. A pokud nejsem schopen ty jednotlivosti spojit na úrovni náboženství, tak jsem schopen je spojit na vyšší úrovni a na úrovni člověčenství. Všichni jsme lidi. И то есть в моей истории есть и мусульмане, и христиане, и я их всех принимаю, и теперь я с этим делаю что-то хорошее, что-то, что пойдет дальше. Ve mně je kus muslima, kus muslimství, kus křesťana, a já to dokážu v sobě tyhle na první pohled různý směry spojit a pokračovat dál.
Когда моя бывшая жена была беременна третьим, то в ее семье была традиция иметь только 2 детей. Это такая новая традиция, но уже которая тоже стала сильной. Když moje bývalá žena byla po 3. těhotná a přitom v její rodině byla tradice mít pouze 2 děti. Už to byla taková nová tradice, ale byla tam. И все ей говорят, зачем тебе 3? У нас в наших семьях нет 3 детей, только 2. A všichni kolem mi říkali, na co potřebuješ 3. dítě, k čemu mít 3. dítě? U nás v rodině máme pouze 2 děti. И так на нее давили, что она попала в больницу на сохранение беременности. A tak na ní tlačili, až skončila v nemocnici, aby to její těhotenství zachránili. То есть мы все части какой-то традиции, все припадаем к неким традициям, даже если их не осознаем, даже если прямо нам никто не говорит. Všichni jsme součástí nějaký tradice, všichni k nějaký tradici patříme a to i přesto, že o ní nevíme. Как с этим быть? Jak se s tím vyrovnat? Надо сказать, теперь традиция – это я. Teď tou tradicí jsem já. Я принял от вас эту силу. Přijímám a přijal jsem od vás tu sílu. Вы старые. Vy jste staří. А я новый. A já jsem nový. Я вас благодарю за все, что вы заплатили за то, чтобы это пришло ко мне. Jsem vám vděčný za všechno, co jste zaplatili pro to, aby tohle všechno, život, došel až ke mně. Я сделаю с этим что-то доброе. Часть из этого будет в вашу честь. A já s tím, co ke mně od vás přichází, udělám něco dobrého a část z toho, co udělám, bude na vaší počest. И я ваш буду добрый потомок, даже если часть ваших ожиданий не исполнится. A budu pořád vaším dobrým potomkem, i když část vašich očekávání, která vůči mně máte, zůstanou nesplněná. Теперь традиция – это я. Tradice, to jsem v tuhle chvíli já. Теперь я буду формировать традицию моей семьи и моего рода. Teď tradice mě a mojí rodiny, mého rodu, je v mých rukou a já ji budu formovat, vytvářet. Сколько есть людей, которые чувствуют, как будто ты недостаточно хорош, ты недостаточно добр. Kolik je mezi námi těch, kteří někde v hlavě cítí, nejsem dost dobrý. Но в законе иерархии, вторая часть, энергетический закон иерархии, есть вот эти слова. Новая система имеет приоритет над старой. И тогда большие силы будут на вашей стороне. Ale druhá část druhého energetického zákona hierarchie říká, že nový systém má přednost před starým. A díky tomu ty vyšší, ty velké síly budou stát na vaší straně, na straně toho nového systému. Поэтому вам нужно, как ведущим игр, как взрослым людям, обязательно это сделать. Takže vy jako dospělí a jako vedoucí her potřebujete přesně tohle udělat. Иначе очень много сил будет на то, чтобы вы были слугами систем, которые потеряли силу. Jinak budete muset obětovat spoustu vaší energie a sil tomu, abyste byli sluhami starých systémů, které už ztratili svoji sílu. Какие признаки создания новой системы? Без чего у вас не получится? Jaký jsou parametry toho, abyste byli schopni ten nový systém vytvořit? Bez čeho se vám ten nový systém nepodaří vytvořit? Первое. Признать себя достаточно достойным. První, uznat
sám sebe dostatečně důstojným. Přiznat si svoji důstojnost. Já jsem důstojný člověk. Мы часто ждем, чтобы кто-то нас со стороны оценил. My velmi často očekáváme, aby někdo zvenčí nás uznal, nás ocenil. А нужно это изнутри сделать. A je potřeba, aby to vycházelo zevnitř nás. Потому что ты си добрый клук. И если ты ждешь вот этого, что ты хороший мальчик, ты хорошая девочка, и все время это ждешь, ты никогда изнутри не сможешь это сделать. A pokud očekáváš to uznání zvenčí a čekáš, že někdo za tebou bude chodit, plácat tě po ramenou a říkat, ty jsi dobrý chlapec, ty jsi dobré děvče, tak nikdy nedosáhnete toho, co opravdu chcete, protože to nejde zevnitř, ale očekáváte, že to k vám přijde zvenčí. Второе. Вам нужно оставить любую борьбу со старыми или большими системами. Любую борьбу. Za druhé je potřeba přestat bojovat se starými nebo s velkými systémy. S jakýmikoliv starými nebo velkými systémy. Существуют большие системы, которые больше нас. Existují větší systémy, které jsou větší než jsme my. И они очень негибкие, непоколебимые. Oni jsou velmi nepružné. И их поменять очень трудно сразу. A dosáhnout v těchto z těch velkých systémech rychle nějaké změny je velmi složité nebo nemožné. Как, например, система образования, школьский systém. Příklad systéma vzdělávání, školský systém. Наша жизнь очень быстро меняется, а школьная система не успевает. Она еще может быть такая же, как было 200 лет назад. A náš životní styl se velmi rychle vyvíjí, ale ten školský systém zůstává pořád stejný. Ten může být v podstatě velmi podobný tomu, nebo je velmi podobný tomu, jako byl před 200 lety. Третье. Нужно соединиться с большим источником, большими источниками. Za třetí, nutnost, potřeba se spojit s něčím vyšším, s nějakými vyššími zdroji síly, energie. Когда вы будете организовывать игры, перед самым началом задайте себе вопрос, что останется после того, как я проведу эти игры? Какой смысл будет надолго от того, что я это сделаю? Есть некий высокий смысл? Vy jako organizátoři her, ještě předtím, než ty hry začnou, tak si sami sebe zeptejte, a co po těch hrách zůstane? Je tady něco dlouhodobýho, nějaký smysl, který tady vydrží nějakou delší dobu? Например, можно игры проводить для того, чтобы получить деньги на еду, на жизнь. И это не такой высокий смысл. Есть еще что-то, кроме этого? Jeden z těch důvodů, proč ty hry organizovat, může být, že získáte peníze na nájem, na jídlo, ale to není ten vyšší smysl. Tak pak je potřeba se ptát, a je tam ještě něco dalšího? Je tam ještě něco vyššího? И когда есть у вас какой-то большой смысл, какая-то миссия, то сами деньги просто на жизнь всегда придут. Pokud máte nějaký vyšší, vidíte nějaký vyšší smysl svého života, máte tady nějaký poslání a jdete za ním na tom světě, tak peníze k vám vždycky přijdou. Потому что присоединение к большому источнику жизни дает особую энергию. Особое видение, как бы вместе с вами присутствует еще какая-то сила, которая вам помогает это все делать, вести эти игры. Protože když se připojíte, když uznáte a připojíte se těm vyšším silám, tak oni se s vámi spojí
a pomohou vám dosahovat toho vašeho poslání, které tady máte. A pokud k tomu jsou potřeba peníze, tak přijdou peníze. Четвертое. Za čtvrté. Нужно найти людей таких же безумных и таких же отважных, как вы. Je potřeba se obklopit takovými nerozumnými lidmi a odvážnými lidmi, jací jste vy. Почему безумными? Потому что для других людей, которые живут только по правилам и по старым традициям, вы будете неприемны, вы будете безумны, вы будете гайзлами. Proč nerozumnými, proč divnými lidmi? Protože ti lidé, kteří žijí striktně podle pravidel, striktně v tom systému, který tady je, tak ty se na vás budou dívat jako na podivíny. A vy pro ně budete hajzli, vy pro ně budete ohrožení. Поэтому старайтесь, как партизаны, выглядеть нормальными, но на самом деле, чтобы ваши идеи имели больше рассаха ширку. Snažte se být takovými partizány života, abyste pro ostatní vypadali, že jste normální, ale to vaše poslání, ty vaše myšlenky, to, co chcete šířit, tak mělo dostatečný prostor a mohlo ovlivňovat váš život, život vaší rodiny a vaše blízké, vaše okolí. Надо быть достаточно безумным, чтобы создать танцующую звезду. Je potřeba být dostatečně divným, dostatečně šíleným k tomu, abyste byli schopni vytvořit tancující hvězdu. И вам надо найти клуб таких же, как вы. Это образует общеколлективное поле, которое будет новым эгрегором, новой традицией, которая будет вам помогать. A to je to, co potřebujete najít. Podobný šílence, jako jste vy, protože to, co pak spolu budete dělat, tak postupně začne vytvářet nový energetický prostor, nový egregor jiného způsobu života. К которому вы всегда можете обратиться мыслинками, мыслями и соединиться с ним. A k tomu energetickému prostoru, který začínáme vytvářet a začneme postupně rozšiřovat, tak se kdykoliv můžete připojit svými myšlenkami. 5. Vám нужно делать на высоком движке энергии. Za 5. potřebujete pracovat ve vysokém výkonu, ve vysokých obrátkách. То есть, чтобы у вас прямо двигала эта идея, вам было интересно. Což znamená, горели глаза. Aby ta vaše myšlenka, to naplnění toho poslání, který tady máte, jste byli schopni pozvedat, aby vám úplně zářily oči nadšením z toho, že můžete realizovat to svoje poslání. И тогда никакая старая тьма не сможет вас догнать. A v takovém případě žádná stará temnota není schopná vás dohonit. Takže vy potřebujete přeřadit na vyšší výkon a jít dopředu. A pak už vás nikdo z té minulosti nebude schopen dohnat. А если что-то догоняет все-таки, вы можете обратиться к тем людям, которые знают, как это решить, и решить это. A pokud by snad přece jenom vás něco z toho starého, z toho temného doběhlo, tak pak víte, že jsou lidi, kteří s tím dokáží pracovat a přijít za nimi a požádat je o radu nebo o pomoc. Создание новой системы – это другой путь. Это путь уйти вперед. Vytvoření nového systému je
jiná druhá část naší cesty a to je jít po své vlastní cestě a jít dopředu. Можно повернуться назад и решить. А можно сделать большой шаг вперед, не решать старое, а уйти от этого. Máme na výběr, můžeme se otočit dozadu a něco tam v minulosti řešit, ale máme i možnost otočit se čelem ke své budoucnosti, ke svému životu, udělat velký krok vpřed a svoji minulost neřešit. И надо уметь делать и то, и другое. A je potřeba umět pracovat s tím i s tím. И когда вы получаете вот эти наши игры, эти наши смыслы, вам нужно главное взять смысл, те формы, в которых я вам их дал, а теперь я благословляю вас по ситуации менять форму. Vy dostáváte ten balíček her v nějaké mojí formě. A je potřeba, abyste tam našli smysl a já vám dávám svolení a žehnám vám k tomu, abyste tomu smyslu dávali svoji vlastní formu. И тогда у вас там будет еще больше интереса, потому что вы смогли найти какую-то свою форму. Pak o to všechno budete mít ještě větší zájem, protože tam bude ta tvůrčí složka. Vy si můžete vytvářet něco nového, svoji novou formu, která je vaše. Сначала у вас будет интерес, это повторить то, что делаю я, как вот эти формы. Na začátku tam bude zájem a chuť, potřeba to dělat tak, jak to dělám já, vyrovnat se tomu, jak to dělám já. Но следующий шаг, вам нужно это начать комбинировать и импровизировать с этим. No a další část, po tom, co tohle naplníte, je začít ty věci skládat jinak. Kombinovat, vzít si smysl z jedné hry, vzít si smysl z druhé hry a vytvořit novou, svoji vlastní hru s těma oběma smyslama. И это путь, чтобы остаться на стороне жизни, чтобы остаться живым. A to je cesta, jak zůstat na straně života, jak zůstat živým. Потому что всегда нужно спросить, а есть в том жизнь или нету ее? Protože vy se neustále potřebujete ptát, a je v tom nějaký život? Nebo v tom už ten život není? Мы очень часто живем в каких-то формальных формах, которые давно покинула жизнь. My velmi často žijeme v nějakých formách, statických formách, z kterých už se dávno vytratil život. И нужно давно из них выступить и найти новые формы, где жизнь будет присутствовать. A už dávno bylo potřeba, už dlouhou dobu je potřeba tyhle staré formy opustit a vytvořit nějaký nový, kam se ten smysl a život zase vrátí. И это будущее социальных систем, чтобы жизнь была вместе с нами в этих формах, которые мы даем. A to je budoucnost sociálních systémů, aby v tom, v čem žijeme a co vytváříme, byl život společně s námi. Есть основная цель жизни – продолжение себя в пространстве и времени. Je základní smysl našeho života. Zajistit pokračování sebe a svého rodu v prostoru a v čase. И две основных задачи. A v rámci té základního smyslu života jsou dvě podúlohy. Первое – это лечение, регенерация. První úloha je uzdravování, léčení, regenerace. А вторая задача – приобретение нового опыта. A druhá úloha je získávat nové zkušenosti. И когда традиция не способна принимать новый опыт, она умирает. A pokud tradice není schopná přijímat nové zkušenosti, tak to znamená, že umírá. И вам нужно взять все смыслы из традиции,
nabálit do rюкзака и odejít из умирающей традиции. A to, co skutečně potřebujete, je ze všech těch tradic si nabalit plný ruksak smyslu, který v těch tradicích byl, a tyhle ty staré umírající systémy opustit. A poděkovat jim. Neborout se s nimi. Poděkovat jim, být jim vděčný a nebojovat s nimi. A přijít na nové místo, rozbalit этот рюкзак a создать novou systému. Přejít na nové místo, rozbalit ten ruksak smyslů a vytvořit nový systém. Мы те, кто эту жизнь продолжит дальше. My jsme ti, kteří umožní, aby život mohl pokračovat dále. A для этого нужно признать себя достаточно достойными и быть отважными это делать. A proto je potřeba, aby jsme našli svoji důstojnost a odvahu, odhodlání, statečnost tyhle věci, vytváření nových systémů dělat.